neslyš nám nějaký noviny, víš, jak to zpívá v té koloně. No, vánoční. No, tak co pak je novýho za téma? Ty jsi chtěl si jako dneska promluvit trošičku. No. Tak jsme tady se slečnou jednou, s naší. Ano. Od Jardy. Vymysleli téma, že bychom si mohli povídat o zkracování. Je léto. Jako o zkracování jako takovým. Sice je jaro, ale už je skoro léto. Zkracování jako takový. No povídej, tak to bys třeba navrhl zkrátit. Pracovní dobu, to já vím, ale některým rozum, že jo? To ti nedovolíme. Politiku. Nebo slečnám, ne rozum, ale sukně, že jo? Třeba. Sukně, to už teď na to přijde ta doba, to už teďka zkracujou holky, takže to je dobrý. No. Co bys ještě mohl zkracovat? Teď mě napadá, třeba zkracovat úvěry. Jo, když to je navýšený hodně, tak to zkrátit. Víš, jako úvěry, platby a tak. Ale nevykrátit, jako. Nevykrátit, jenom zkrátit. Ušlehnout to trošku. Tak. No, to by bylo taky dobrý, no. A to zkrácení pracovní doby, člověče, to by nebylo špatný. Přátelé, poslouchejte to, co tam pouštím pod tím, pod tím naším kecáním. To není Playboy, to je Layboy. To je pro Tomáše, furt chlastá. To je Layboy. Jinak ty jsi ještě Milane chtěl taky našim posluchačům navrhnout, jestli by nám nevymysleli maskota, Jardu. Jardu, musíte to vymyslet vy. Pošlete nám ho na Facebook. Facebook Rádio Pohoda, tam nám posílejte vaše obrázky. Nejlepší by bylo, kdybyste je nakreslili, protože aby to bylo naše autorsky. Vymyslete Jarouše Výčepáka. Musí být smradlavej, pupkatej, jo, takovou tu tlustou prdel, bez bod, kousatej a musí hlavně držet půl litr. A ten půl litr musí být neoznačený, protože proč? Tam bude logo Rádia Pohoda. Rokového Rádia Pohoda samozřejmě. Takže Jarouše, vůbec... No a vítěz soutěže by mohl jít na večery s Jaroušem. No se s námi, to by nás pozval. To je dobrý nápad. Vítěz soutěže nás pozve na večeři. Že by nás mohl pozvat, Lejko. To je dobrý nápad. Takže soutěž je vypsaná. Schválně někam půjdeme na večeři. Hlasování máme za náma. Každopádně Jarouška skutečně dejte, protože příští týden bychom měli jednak vybrat tedy z vašich návrhů ten nejlepší a ocenit ho skutečně pivem. To my ho oceníme pivem. Oceníme, jo? Přesně tak. Dostane basu. Basu piv anebo soudeček, to už pak bude na vás. Každopádně Jarouška, našeho Výčepáka, nakreslete, nebo ho, nakreslete ho, pěkně ho vymodelujte a dejte nám ho na Facebook Rádia Pohoda. Protože Jarda už je a existuje. Jardo, jo, teď mluvíme o tobě, jo. Takže se mu schválně jakoby nejvíc přiblíží, jo. To by mě zajímalo. Tak, kdo odhadne, jak vlastně náš Jaroušek vypadá. Tak, ano. Tomáš má pravdu, nicméně naše parta, velmi dobrá parta, kluci z alkoholu, nám hrají. Tomáši, já ti děkuji. Já taky.